co na první pohled vypadá jako dřevěná stavebnice, je ve skutečnosti dřevěná stavebnice a je to stavebnice na výrobu 3D modelu. Dostanete prostě krabici se součástkami a postavíte si vlastní stroj, který potom tady už jede. Můžete se podívat. Vyrábí 3D model. Tady se můžete podívat na výsledek. Je to, až to stvrdne, máte takovýto hotový 3D model. Těch výrobků, co můžete dělat, je samozřejmě celá řada. Například tady máte taky takový objekt. Zajímavé je, že to není produkt, který by se vyráběl hotový, dostanete ho opravdu jako stavebnici, takže to je robot na výrobu součástek, který si musíte sami vyrobit.